Skupina Nova uvádí. Na stranu! Místo pro majordoma vévody! Co? Už zase? Znáte jeho jasnost. Nádobí si to odskáče jako první, když mu nechutná jídlo. Může? Tady je nové. O nosáčkovi. Pozor, Jakube. Vše krásné je velmi křehké. Co jsi s tím provedl? V tomhle galimatiáši se přece nikdo nevyzná. Předohnal jsem všechno podle barev. I hned to přeskládej, jak to má být. Jeden druh vedle druhého. Ovoce vlevo, zeleninu vpravo. Takhle je to hezčí. Ale krása není nejdůležitější v životě, Pojď. Snaž se, zlato. Dělá to 3 groše, paní Biedermajerová. Díky. Jakube, odneseš paní Biedermajerové nákup domů? To je od vás velmi pozorné, paní Hano. Víte, mohla jsem vzít sebou na trh svou malou dceru Henrietu, ale ona se musí učit. V dnešních časech jde hlavně o vzdělání. Ano. Tak, jakou půjdeme? Hezký chlapec. Jdi, Jakube. Věru, hezký. Až půjdeš zpátky, dones tohle otci. Snad to ten jeho věčný hlad aspoň na chvilku zažene. Co ty? Na jakému řemeslu se chceš vyučit ty, až vyrosteš? Moje Henrieta se chce v každém případě dostat do panského domu k hraběnce. Dobrý den. Donesu vám nákup až do kuchyně, jestli chcete. Ne, to nebude nutné. Budeme si hrát? Henrieto, no tak jak se to chováš? On není pro tebe ta správná známost. Ale táta byl taky. On prostě... No tak, ale vážně. Máš štěstí, že jsi tak okouzlující chlapec. Nesmíš mě takhle lekat, chlapče. Něco ti nesu. Tak ukaž. No, zase to nejlepší z nejlepšího. Odnesl jsem paní Biedermajerové nákup. A to bys chtěl dělat až do smrti? Měl bys pomáhat tady v dílně.
Rozhlídni se, práce je tu dost. Je třeba je namazat, aby ta kůže změkla. Máš dívčí prsty, ha? Chceš mě zničit? Černý krém na bílé boty. Běž radši zpět za matkou. Vážně se hodíš jen na poslíčka. Pojďte sem a kupujte naši čerstvou zeleninu. Čupavé okurky, vyzrálé šťavnaté ovoce, jen se zakousnout. Červenoučká jablíčka a ten sladoučký rybíz na švábský koláč. Tak pojďte všichni sem a přesvědčte se. Přistupte. Nejjemnější koření do krémových omáček a našťavnaté maso. Štiplavý česnek a ta vonavá petržel. Koukni se. Máme prodáno. Jsem nejlepší. Ano. Nikdo není lepší, než si ty, zlatičko moje. Pojď, zbalíme to. Povězte mi, máte dobré bylinky? Jen si sama vyberte, dobrá ženo. Jsou pěkné. Bylinky pěkně do zavázky, odány zelinářsky, jenom se z nich umět správně vybrat. No fuj, ruce máš celé hnědé. Nesahej nám na bylinky a tě nepomačkáš. Jak říká máma, všechno krásné je křehké. Koukám, jakého snaživého synka máš. Co se tu tak motáš? Ještě si zlomíš krk a hlava ti spadne do zelí. Nelíbí se mu snad můj krk? Můj krásný dlouhý krk? Ať on nemá žádný, ať mu hlava trčí rovnou z ramena, aby nespadla z těla na zem. Nestrkej ten zvědavý nos do našich bylinek, jinak je už nikdo nekoupí. Co pak, synáčku? Jemu se tedy nelíbí můj nos? Můj špičatý zahnutý nos? Ať mu naroste taky takový. Ahau, běž pryč, ty ošklivá stařeno. Už jste si vybrala? Špatné koření, nic dobrého. Nic, co by se mi mohlo hodit. Bývalo lepší před 50 lety. Přitom u mě nakupují i sluhové pana vévody. Když tedy nic nechcete, prosím, odejděte. No tak já si vezmu zelí. 7 hlávek zelí a strčte mi je tady do toho pytle. Tak ti. Dělá to 7 grošů. Dovolte svému synkovi, aby šel se mnou a donesl mi to zboží domů. Bohatě se mu odměním. Neboj se. Měj se, mami. Pá, zlato. Pospěš si, synku, pospěš. To ty jdeš celou dobu pomalu. Ještě se naučí, co obnáší čas.
Jsem Víla Kořenářka. Já už se musím vrátit k mámě. Ale kam pak by si spěchal? Ještě předtím, než se blíže seznámíme, dones mi, chlapče, moje boty na doma. Ale to můžeš sama. Au! A ty můj ptáčku ubožáčku. Huš! Nechtěl by snad Klouček vědět, co mi to sem vlastně pomohl donést? Co je tam uvnitř? Jen ať se podívá, sám uvidí. Já jsem ale přece strčil do toho pytle jenom zelí a ne kamení. Pravdu máš, synku, pravdu máš. Tak, synkova polívčička. Tak on snad nemá ani trochu hlad? No jo. Nemáš ještě? Musím sice už jít, ale... Spinkej, synku, spinkej jen. Následujících 7 let, ať se učí všechno to, co k životu potřebuje. 7 let. 7 let. Raz. Hop, skok, žádný krok. Takhle? Rychle, rychleji. Šmejdit musí pořádně po svých kolenou. Ale já tohle nikdy nedělal. Naučíš se, od toho je přece to. Kdo chce až nahoru, musí začít z dola od podlahy. Hele, tamhle ještě něco trochu lepí, saplot. Ale my nesmíme nic říkat. Kde pak jste? Tady. Tady dole. Už vás vidím. Ale co tu děláte? Ten kluk to tady přece nemůže polírovat věčně, kruci písek. Kolikrát ti to mám ještě říkat? Nebuď takový rasista, Alfrede. Já nejsem rasista. Sajlajt padá ze stlopu. Honem, hochu, šmejdi, pořádně šmejdi. Vělu dobrá práce. Majo, maj, z toho bude zase hrozný malér. Víla vás tu vězní? Přijde. Ano. Nechce se mu pracovat? Myslí si snad, že tu může chrápat? Bez práce nejsou koláče. Hop, skok. Raz, 2. A teď už se koukej zvednout v celé své výšce a prokaž úctu těm starým dobrým mistrům. Opraš je, synku, opraš. Ty obrazové rámy, hop, skok. Ragazzo, avanti! Vieni qua! Hej, já jsem tady. Prcku, pojď ke mně. Semhle chlapče, tumí. A moi chérie, pojď.
Vy jste živý. Ano. A navždy uvěznění v tom nepohodlném zaprášeném rámu. Přitom zrovna já jsem od malička alergický na prach. Promiňte. Maj, to bylo fajn. A teď já. Ale jemně. Bráško, pojď sem. Já tě přece viděl tady ze všech nejdřív. Merci, chérie. Moi. Kdo vlastně jste? A kde to jsme? Jsme Kuoki, kuchaři. A vidíš ten prázdný rám tamhle? Ten je pro... Kdo nám do něj asi tak pasuje? Když neobstojí v jedné z těch mých připravených těžkých zkoušek. Skok. A synek skončí taky v rámu na věky věků. Co na to říká? Chce to snad? Pusť mě, ty jedna stará. Co? Nic jsem ti neudělal. Máme tu na výběr i mnohem horší tresty, jestli má zájem. Maj, to ale skutečně pohladilo. Čau, to stačí. Co s vámi? Ne. No. Percarita! Luigi. Tak a je to. Už nikdy nebudou špagety bolognese al dente. Tak čau, příště přijdeš na řadu ty, jeden ufňukánko. To všechno je moje vina. Maj, a... No, tohleto... Nesmysl, moje rozhodnutí. Tak vylez. 1, 2, 3. A teď to bude rozhodovat hlavně zručnost a rychlost. Hodný synáček je všechny pochytá. Ty jsou krásné. Nic takového. Hop, skok! A mám tě. Prosím, pomozte mi. Synku. Hop, skok! 1, 2, 3, 4. To je přece bylinka. Bylinka z polívky. Nic není tak, jak se může zdát. Tohle je jenom obrázek. Jak si to jenom představuje? Zakrslý nosáček. Kdo chce jíst, musí se naučit vařit. Hop, skok! Má snad dívčí prsty? Křivě, synáčku. Křivě. Středem se musí naučit krájet. O trochu lepší. Jo, takhle to má být. A teď to musí nakrouhat hezky rovnoměrně. Cvak, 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 cvak. To je ale... Au. Musí trpět. Všechny své smysly musí probudit, aby se jednou stal velkým mistrem. Ale já přece nechci... Hop, skok! 1, 2, 3, 4, 5. Luigi? Luigi. Můžu ti aspoň nabídnout jídlo? Počkej. Ukážeš mi cestu ven? Seprlot, to je přece k ničemu celé měsíce jen krájet zeleninu a cibuli. Jak se asi má ten kluk naučit vařit?
Že má talent, to vidím přece taky. Ale ze všeho nejdřív musí získat cit pro všechny ty kuchařské přísady. Jak jenom může být někdo tak netýkavý? Je to prostě plavý muž, jak má být. Aha. Nesmíte ale na něj být tak přísná. Oh oui, Eli Petit Chéri, ať se ten kluk konečně naučí vařit. Zasloužil by si to. Tak dost vypatlalové. On má na to, aby snadno unikl zaprášenému rámu, to já přece poznám. Jen mu musím ještě vštípit disciplínu. A to jde vždy nejlíp skrze ladost z pláce, vílo kolenářko. Stačí vzbudit ladost a zbytek je lačka. No každopádně s ním mám jiné úmysly než tady s vámi. Je čas skončit s přílohami. Hop, skok. Co ho to jen napadá? Nejdřív naslouchat a až pak konat. Filetovat. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Teď on. Co? Kvedlat. Jako prsty? A čím pak jiným? No tak. Hezky uvolnit zápěstí. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Co to tam dělá? Čarovné, ale chybí tam... Ta bylinka? Sůl. Jenom malá maličká špetička soli. On je nejlepší, on je opravdu jednička. Možná z něj jednoho dne bude skutečně velký mistr. Já si teď musím odskočit něco důležitého vyřídit. Upeče mi zatím kuřátko? On se už dobře vyzná. Ano, vílo kořenářko. A teď se konečně ukáže, zda stálo za námahu naučit ho vařit. Jen ať neudělá chybu. Čau. Víte, jak se jmenuje? Radši rychle zpátky, do vitriny, nebo s tebou bude zle. No tak, radši. Ano. Ale co by se mělo stát? Už jsem si čichnul. Nedělej to. Nedělej to. Ne, to ne. Psi!
Tak ustupte! Uvolněte místo pro majordoma pana vévody! Jakub? Mami, jak to vypadáš? Co ode mě chceš, ty skřete? Skřet? Já jsem Jakub. Jdi pryč. Tyhle kejkle nemám ráda. Jaké kejkle? Jsem přece Jakub, tvůj syn. Jsem zpět? Pomoc! Lidi! Kdo mě zbaví téhle příšery? Ukradl vám něco? Ne, jenom tvrdí, že je můj syn. Váš syn? Ano. Nech tu chuděru na pokoji, ty mrzáčku. Mazej pryč. Dobrý den, panáčku. Mistře ševče. Dovolte mi otázku. Kde pak je váš syn Jakub? Jakub? Máte přece syna, který se taky jmenuje. Ano. Měl jsem syna jménem Jakub. A kde pak je teď? To netuším. Unesli nám ho kdysi z tržiště. Unesli? Jakub byl hezký, hodný chlapec. Až moc hezký a až moc hodný. Jednoho dne nakupuje u mé ženy nějaká stařena zeleninu. A že prý si ji sama neodnese, tak s ní Hana poslala Jakuba a už se nevrátil. Jak je to dlouho? 7 let, panáčku. Byl jsem snad celých 7 let u kořenářky. Můžu vám nějak pomoct, panáčku? Potřebujete boty? Nebo snad futral na ten svůj nos? Na nos? Co je s mým nosem? Máte zrcadlo? Bohužel ne, ale tady na rohu je holič a ten nějaké určitě bude mít. Velmi elegantní. Já nechápu. Mohl bych se podívat do zrcadla? Nevidíš, že mám práci? Ten má ale naspěch. Nedělej to, skřítku. No, ty za kreslíku vypadáš opravdu dost prachbídně. Mami. Nech mě být. Byla to čarodějnice a zaklela mě. 7 let jsem pro ní musel pracovat, prostě zlý sen. A když jsem se najednou probudil, vypadám takhle. Znetvořený trpaslík. Prosím, věř mi, mami, jsem to vážně já, tvůj syn Jakub. Nevzpomínáš si? Nechtěl jsem stařeně odnést zeleninu domů. A tak jsme si stříhali. Co mám udělat, mami? Maminko, abys mi konečně uvěřila. Já jsem Jakub. Tvůj Jakub. Tvůj syn. Tvoje zlato. Tak dobře. Promluvím se s Johannem. Nebyl jste už dneska u mě? Byl.
Ale mě jste vůbec netvrdil, že byste měl být můj syn. Johane, věř mi, všechno ti může vysvětlit, všechno. Protože jsem mu dneska všechno pověděl. Ano, tak koukni na něj. Vypadal takhle náš Jakoubek? Ty snad v tomhle nelidsky vypadajícím stvoření poznáváš našeho syna? Já ne! Neboť já moc dobře vím, s kým mám tu čest. S kejklířem, podvodníkem, který se jen posmívá našemu neštěstí. Otče, to přece není pravda. Já nejsem tvůj otec! Johane, prosím, odkud by ale mohl vědět, že jsem si tenkrát to ráno s Jakoubkem stříhala? Vypadni odsud, ty čertovo kvítko! A co když je to vážně náš syn? Přestaň! Svého vlastního syna bych přece měl poznat. No a ty doufám, jak vysmet. Jakub se nikdy nevrátí. Kořenářko! Bílo kořenářko! Proč? Už jdu zase pozdě. Hopla. Kruci, všechno se mi tady teď pomíchalo. To jsou bylinky. Počkej, pomůžu ti. Tak. Kam jdeš? Na zámek. Pracuju pro vévodu. Já jsem Nepomuk. A ty? Jméno, adresa, prosba. Ale Hektore, to jsem já, Nepomuk. A ten druhý mrňous? Co když schovává v tom svém frňáku zbraň? Nepřítel číhá všude. Jsem kuchař. Jasně, Hektore, kuchař. Dobře. Z kuchaři si to náš pan vévoda tak jako tak vždy vyřídí sám. Nepomuku? Měl jsi nakupovat a ne celé hodiny někde lajdat. Byl jsem nakupovat. A ještě navíc si drzí. A co ty si za kašpara, hm? Jsem kuchař. Jako on? Jak prosím? Ano, jsem vážně kuchař. S dovolením, mistře. Vůbec mi to jídlo nechutná, matlale. Za to přijdeš o hlavu. No, budeme živit o krk míň. Pokusy, co pak se zase stalo? Jeho jasnost, snídaně, olala, hrozně zuří. Pomoc, já ještě nechci umřít. Co pak vévoda snídá? Pečenou klobásu z knedlíky. Klobásu z knedlíky? To je přece hračka. Zcela očividně není. Pokud je to vážně všechno, rád bych tu snídani pro vévodu připravil. To rozhodně ne. Tenhle mrňous chce, aby mu někdo prohnal faldy. Já nejsem jako jiní kuchaři. Nuže? Ne. Připravím tu snídani vévodovi radši sám. Mistře Šorši, ale on ví úplně všechno o zeleném bylinkách. Určitě. No, klobásu poznávám. Ale co je tohle? Tak. Nejdřív ochutnám majordomus. Voilà, tak, vážený kolego, zde je vaše ranní krmně.
Víte, v tomto zvláštním případě bych řekl, že jste osvědčeným specialistou vy. Nože až po vás, pane kolego. Kolego majordome, vždyť vy jste ještě ani nesnídal. No, já se dnes budu nejspíš postit, kolego vrchní kuchmistře. Jen žádnou falešnou skromnost. Tady, prosím. Můžeme na slovíčko, kolego kuchmistře? Prosím. No a co vaše kuchařské umění? Je skvělé, ale přivítám váš názor. Aha. Můj vážený vrchní kuchmistře, náš vévoda přece... No... Cože? Neochutnaná snídaně k vévodovi, to nás bude stát hlavu. Vás, můj milý pane vrchní kuchmistře, vás! Šorši, to vy jste pro mě připravoval tohleto jídlo? Já inu, vlastně ano, taky, já jsem to... Nebo to snad vy? Pestaloci? Já se od jak živa snažím kuchyni vyhýbat obloukem, jak jeho jasnost dobře ví. Tak mluvte, Hrobe, ven s tím, ať už pro mě tohle jídlo připravoval kdokoliv. I hned mi ho sem koukejte přivést, jasné? Tenhle. Ano, milosti. Tak. Báječné. Vpravdě báječné. Skřete, smíš u nás na zámku zůstat? Dejme tomu jako náš nový kuchtík. Rád bych pro vás pracoval jako kuchař. Vaše milosti. Co? Ticho! Takže jako kuchař, co? A proč ne hned jako šašek? Ne. Můžeš na zámku prozatím zůstat jako kuchtík. Ale já jsem kuchař, vaše jasnosti. A jen jako kuchař vám můžu sloužit. Nosíš nos hodně vysoko. A proto ti budu ode dneška říkat nosáček. No? Smím vás představit? Náš nový kuchař, nosáček. Fajn, vítám tě. Za to vděčím tobě, Nepomuku. Pojď. Ale kolego kuchmistře, jeho jasnost si pravděpodobně dovolila jen drobně zažertovat. A řekněte, viděl jste snad lítat nádobí vzduchem, pane hofmistře, ne? Takže on to myslí vážně. A jak to tak vypadá, asi ne bez vážného důvodu. No věru, taka máme v našem středu trpaslíka. Kdo přijde příště? Sněhurka? Ano. Pomfrit. Skvělé.
Je to skvělé, výtečné. Skvostné. Brilantní. Božské. Exkluzivní. Nepřekonatelné. Úžasné. Tyhle obžerské orgie nás brzy zrujnují. Vévoda trpící nechutenstvím by mi byl mnohem milejší. Ano. Tedy, ten toho spořádá. Co jsem to zaslechl? Nosáček udělal z našeho mlsného pana vévody pravého gurmána. Nebo ho už někdo dřív viděl, jaký nožem a vidličkou? To přece není jeho zásluha. Celá léta jsme se snažili my a teď si přijde tenhle. Jenom aby tady zakrátko nebylo o jednoho skřeta míň. Už se vidím, jak jedu jako dřív na trh nakoupit z brusu nové nádobíčko. Co? Pozor, pánové, to nádobí se nesmí rozbít. Kam ho dáme? S tímhle nyní nově zařídíme komnaty pana vévody. Předtím spolu vůbec nic neladilo. Poslechni ty, koumáku. Řekni, kdo ti vlastně všechny tyhle nákupy povolil. Věru, asi bych si měl velmi dobře promyslet, jak na tobě vévoda vydělá peníze, než ho přivedeš úplně na mizinu. A hop, skok, haha, jsem nejlepší. Ne, já! O. Kde se učí nosáček takovým trikům? A ještě na všechno sahá těmi svými hnusnými prstíky. O. Aleluja. Kdy budu moct konečně na odpočinek? No. 15 osob, každá 15 zlatých, to už nám dá dohromady pěknou sumu. Pěknou sumu, nosáčku, pojď sem ke mně, nosáčku. Už si vlastně někdy někoho učil svému kuchařskému umění? No víte, až na mého učně mimořádně nadaného malého Nepomuka ještě nikoho, vaše milosti. Nepomuk, to mi nic neříká. V každém případě cítím, že je už pomalu na čase začít tuhle skutečnost měnit. Náš hofmistr, tedy vlastně já, jsem dostal jedinečný nápad nabídnout svým věrným podaným skvělý kurz vaření podle tvých postupů, co? No a co říkáš, nosáčku? Můžeš tak přispět k ještě větší slávě, cti a bohatství svého urozeného pána. Ano, to je dobré, bravo! A teď tu máme Canard al Orange. Já už jsem si to pro vás tak trochu připravil. Já se nemám ukazovat. On, že něco připravil? Ty jsi přece zastal celou práci. To ty patříš dopředu. $1 za kurzovné dámy. No, tedy opravdu. A nyní tu máme Bezy. Ještě rychle ušlehám z bílku sníh. Jo. Co je? Jen počkej. Já to nechápu. Teď. Co to děláš, mistře? Co? Tak je to tedy.
Ale... Tak to je kuchař? Šaredný skřet. Zapomněl jste asi přidat špetku soli, kolego majordome. Přece jsem vám to ještě dnes ráno extra vysvětloval. Teď vidíš přece, že jsem pryč. No a teď k tomu beze. A pořádně kvedlat. Holýma rukama? Zkuste to. Ale to je odporné. Teď už jen rozprostřít hotový sníh na připravený dort a dát péct. A máme tu rybízové beze, zvané také rybízový koláč. Bravo! Výborně! Pro boha! Náš dvorní šašek, který se vás snaží přesvědčit, že umí vařit. To jsem vám, dámy a pánové, přece nemohl odepřít. Mistře, ty si hraješ? Nemusím si hrát. Já už jsem prohrál. No tak, co pak ti je? Všechno klape přece báječně. Všechny si svým vařením nadchl. No teda, skoro všechny. Ne, já jsem nikoho nenadchl. Protože nikdo neví, kdo skutečně jsem. Jsi Nosáček, náš nejlepší kuchař a můj moc hodný trpělivý mistr. Tak to asi bude. Kdo vymyslel všechny ty lahodné, ale přitom lehké chody, aby vévoda mohl sníst kolik hrdloráčí? Kdo zajistil náležité stolovací nádobí, nové svěží barvy, ba i tak prosté věci, jako jsou vidličky a nože a slušné návyky při stolování? Já! Ale nikdo si toho neváží, když jsi malý a ošklivý skřet. Ale no tak svůj k svému. Nemyslíš si, že je to lepší? Ale takhle mi to připadá hezčí. A tobě je přece ve skutečnosti jedno, co dělám nebo jak vařím. Hlavně, aby ti už vévoda neházel talíře na hlavu. Tohle už neříkej. To přece není pravda. Nosáčku, kam to jdeš? Do města. No tak to asi nepůjde. Můžeš snad z tohohle vařit? Půjdu na trh a donesu nějaké čerstvé přísady. Pošleme tam radši Nepomuka. Já už jsem nebyl bezmála 2 roky ve městě. A já celých 20 let, můj milý Nosáčku. Nesmíme odsud pryč. Kdyby se vévoda dozvěděl, že jeho kuchaři jsou pryč, tak... No. Ale co nám tu chybí? Máme tu docela pěkný domov. Domov? Jo. Ale ne, když... Co ty o tom můžeš vědět? Tak dobře. Když tedy nesmím ven já, dovol, ať přijdou všechny zelinářky z města za námi na zámek. Chci ta nejčervenější jablka, nejsladší hrušky a nejlepší bylinky. Zelinářku jménem Hana náhodou neznáte? Neznám. A proč se ptáte, pane... Nosáček. Zapomeňte na to. A co uděláme s těmi dobrotami? Nosáčku. Nemůžeš to přece prostě nechat ležet ladem. Chtěl si to přinést. A navíc jsme za to dali celé jmění. Zdá se mi, že jeho jasnost brzy degraduje kuchaře na myče nádobí, kež se toho budu moci ještě dožít. Adresa, prosba. Tak, nemůžete si sem jen tak napochodovat, hej!
Hloupá huso! Promiňte mi, mistře kuchaři, tahle husa byla odjakživa obzvláště svéhlavá. Poslouchejte, dám vám ji zadarmo, když si ode mě koupíte ty další 2 husičky. Prosím, jsem starý muž a tohle už... Dobrá, počkej. Vezmeme všechny. Dnes bude husí pečeně s ratatují. Když mě píchneš, štípnu tě. Jestli mi zmáčkneš krk, přivedu tě až do hrobu. Moment, takhle se nedohodneme. Dovol, abych se představila. Jsem Mimi. Kdo jsi ty? Nosáček. Máš mě za hlupačku? Já se taky nejmenuju Zobák jen proto, že mám náhodou dlouhý zobák. A dej ten nůž hezky pryč. Já nejsem žádná husa. Já jsem děvče. Co? Já jsem prostě holka zakletá do husy. Musíš mě schovat, nosáčku, honem. Fajn. Tak teď ale dávej pozor. Ty hloupá vzdorovitá huso, co si o mě myslíš, že tě ani nedokážu zakroutit krkem? Ta už to má za pár. No, doufám, že to neuděláš. Moment! Ty jsi teda byla... Ano, docela normální děvče. Až na to, že mým otcem je Mikrébius. Mikrébius? Páni, nosáčku, ty snad neznáš toho slavného chemika Mikrébia? No a jak ses tedy vlastně proměnila v husu? Musela jsem trpět jenom kvůli tomu, že můj otec je tak slavný. Stará Ježibaba u nás ve vsi na něj tak žárlila, že mě unesla. Zaklela mě a šup. Najednou jsem na sobě měla peří, křídla, plovací blány a tenhle příšerný zobák. Nosila jsem brýle a ty mi spadly, když mě Ježibaba začarovala. Lekla jsem se, uletěla z její chatrče, ale protože nemám brýle, už nenajdu cestu domů. Nosáčku? V kuchyni se ptají, kde vězíš. Co vlastně děláš s tou husou tady v pokoji? Tu husu vykrmuji speciálně pro vévodu, jako překvapení. A nepovídal jsi teď náhodou s tímhle ptákem? Aby měli tihle ptáci jemné kvalitní maso, je třeba s nimi často a velmi přátelsky mluvit. Zvířata mají také city. Rozumíte? Jako skřeti. Věru, divný ptáček si, ty prcku. Ale teď už do kuchyně a honem. Výtečně. Ty husy musí i hned k vévodovi. Ano, jistě. Moment, proč mi vlastně věříš, nose? Neříkej mi tak hloupě nose. Proč ne? Jmenuju se Jakub. A vzpomeneš si, jakou bylinou tě začarovala? Ne. Proč? No víš, já si myslím, že když použiješ přesně tu stejnou bylinu podruhé, zase tě to odčaruje. No, kéžby. Jakube! Nose! Nemůžeš aspoň přibližně říct, jak to tehdy bylo? Je to už tak dávno. Tu správnou bylinku stejně nemám šanci najít. Zůstanu napořád tímhle ošklivým skřetem. A budu muset navždy dřít tady na zámku pro vévodu. A co bude se mnou? Ty máš aspoň svou práci, ale já jsem jenom pták. Bezbraný pták.
Jednoho dne si mě odsud odvede ten starý zlý kuchař, nechá mě zabít a upéct jako každou jinou hloupou husu. Přitom jsem jen krátkozraká. Mimi. Třeba jsi krásný princ. Stačí mi tě políbit jako v pohádkách. Jenže vyjde to vůbec, když jsme oba začarovaní. Nejdříve ti obstaráme brýle a pak uvidíme, co dál. Potřebují tě teď víc než jindy. Hraběnka Vilemína přijede brzy na návštěvu. Hraběnka Vilemína, ano, o její ruku se chci ucházet. A abych ji také získal, musíš se ty, nosáčku, postarat o dobrou náladu, a to těmi nejlahodnějšími chody. Jen to nejlepší je dost dobré pro mou Vilemínu, pro mou sladkou Vilemínu. Ale nosáčku, běda, jestli mě zklameš byť jen jedenkrát. Udělám, co je v mých silách, milosti. Tedy dobrá. Počkej. Skrč se. A řekl, co od vás chce? Ode mě chtějí muži přece od jak živa jen jedno, moje milá Henrieto, jen jedno. A jen ty vdavky. Tak proč tam vůbec jedeme? Alois má zase něco nového. Kuchaře. Jak o něm básnil. A tak mě napadlo, že bych si ho měla aspoň jednou sama vyzkoušet. Prosím. Neupusťte mě, holomci! Má milovaná, má ze srdce milovaná. Srdečně vás tady u nás vítám, moje velictěná Vilemínko. Aloisi, jaké potěšení, že tě opět můžu vidět. Hopla, hopla. K čemu pak potřebujete ty brýle? I v kuchyni jsou určité činnosti, které nelze bez dobrých brýlí vůbec vykonávat. Třídit čočku, počítat hrášky. Ale vždyť takový krátkozraký člověk vidí nablízko vlastně velmi dobře. Ticho, Mimi. Hlupáku. Tohle jsou přesně ty pravé brýle zrovna pro nás. Pro mě. Pro vás jsou ale tyhle brýle přece až moc malé. Díky, díky. Ano, tak. Prosím. Nedrží mi. Mimi, jak řeší ostatní husy tenhle problém? Všechny nosí kontaktní čočky. Moment. Takhle se spolu nedohodneme. Je to opravdu tak zlé? Teď už vím, proč princové v pohádkách jsou vždycky jen žabáci. Mimi, když se mě štítíš dokonce i ty, kdo mě bude mít rád, až budu zase člověk? Krása přece není to nejdůležitější v životě.
Pokud na tvůj nos existuje nějaká bylina, musíme ji nutně najít. Hezké to tu máš. Alojzi. To bych si nepomyslela. Ano, mé domácnosti už chybí vlastně jen jedno, a to pečlivá ženská ruka. No to jsem tedy zvědavá. Ano. Vsadím se, že tě nesklamu. Ano. Huš. Ach. Vína jsou dobrá. Jistě si je vybíral ty sám. Ano, ale co to jídlo, Vilemíno? Jak ti chutná to jídlo? Vilemíno, chtěla by si mě vzít? Co? Jak mi jenom můžeš zkazit požitek z tak božských jídel takovými světskými záležitostmi? Jaké to hanebné zklamání. Krom toho je dnes navíc dost špatná Venušina konjunkce. Co? Ale kdo ví, co ti budu moci odpovědět už zítra? Pojď sem. Venušina konjunktura, co to asi může znamenat? Nose! K vašim službám vaše blahorodí. Nose, řekni mi, které chody jsou v tom správném, tedy v bezpečném poměru k té... Venušině konjunktuře. Díky. Venušině konjunktuře. Jestli myslíte k patřičné Venušině konjunkci, smím-li tedy k vám být naprosto upřímný, potom vám za sebe mohu jen doporučit velice podrobné kulinářsko-erotizující prozkoumání našeho planetárního systému. Cože to? Prostě kosmický pokrm.
Co? No, co jsem ti říkal? Je můj nový kuchař mistr nad mistry, nebo ne? No, tak jak, co říká dneska ta tvoje kosmická Venušina konglomerace? Ja. Nevezmu si tě. Cože? A proč? To přece není možné! Já bych se na to podíval! Ukážeš mi kuchaře? Toho kuchaře, který umí připravit tak božskou laskominu? No jistě. I když očividně ne dost božskou, nemám snad pravdu? No se! Tenhle? Milý nose, jak jsem se přesvědčila, si věru znamenitým mistrem svého oboru. Dokonce si ti málem podařilo rozkolísat i mou Venušinu konjunkci. Ale proč si nám přesto dosud odpíral samotnou královnu mezi všemi jídly? Paštiku suzerén! A jsem v koncích. Náš vévoda po mně žádá nemožné. Co nemožného? Chce paštiku. Jakou paštiku? No to já právě nevím. Paštiku... suveréne... No tak nějak. Asi paštiku suzerén? Co? Ty víš, co to je? Je to v téhle kuchařce. Vážně? Kde? Tady. Skutečně? Mimi, ty jsi geniální. Jsem zachráněn. Jsme zachráněni. Nosáčku, kde mám brýle? Moment. Suzerén nebo suzerén s E na konci? To je velký rozdíl. Suzerén, řekla hraběnka. Tak to není ona. Recept tady je na suzerén bez E. Na nějakém E přece nesejde. Máme recept a ten použijeme. Telecí játra, telecí jazyk, telecí maso. No a co ještě? 10 gramů toho a 15 gramů toho. Jak mám vařit, když to musí být tak přesně Nepomuku? Pojď. A všechno přesně odvaž. Jistě, mistře. No, Nepomuku. I když to teď konečně všechno klapne, myslím se svatbou jeho jasnosti, budu moci konečně jít do penze. Takže nose, drž se. To je královna všech jídel. Alojzi, ty jsi tuhle paštiku opravdu ještě nikdy neokusil? Není divu, že potřebuješ po svém boku ženu znalou světa.
prosím, vezmi si mě. No. To není suzeréne. To je suzerén. Suzerén? Nejdřív kompliment nosáčku. Ta paštika je dobrá. Moc dobrá. Jedna z nejlepších, jakou jsem kdy směla ochutnat. Ale není to suzeréne. Chybí jí to E. Ta síla ženskosti. Za těchto okolností si tě ale nemůžu v žádném případě vzít, Aloisi. To je zhola vyloučené. Nose, skutečně velmi si mě zklamal. A co tomu chybí, vaše blahorodí? Řekněte, prosím. Jedna bylinka. Jmenuje se kejchavka. Ale možná jste o ní tady v rezidenci ještě nikdy neslyšeli. Dejte mi poslední šanci. Obstarám si tu bylinku a paštiku vám připravím přesně tak, jak si přejete. Ano. Dobrá, Nose. Měl jsi štěstí, zatracené štěstí si měl, ale jestli zítra ta zatracená paštika nebude, a to perfektní, Bůh s tebou. Když prožranému panstvu zítra nenaservíruju jejich perfektní paštiku, usekne mi vévoda hlavu a bude to tvoje vina, ty hloupá huso. Řekni ještě jednou, že jsem, však ty víš, jaká husa, a já uteču. Já tě přece varovala, že je to špatný recept, ale ty jsi musel zase hrát na špičkového kuchaře, ty nohosále. Měl jsem ti rovnou strčit do trouby s ostatními. Ty nejsi žádný zakletý princ. Ty jsi jenom šeredný skřet. Mrzí mě to, Mimi. Co tam vlastně chybělo? Jediná bylinka. Bylinka? Jaká bylinka? Pejchavka, nebo tak nějak to říkala. Myslíš kejchavku? Přesně. Ty ji znáš. No jasně, že ji znám. Táta ji často používal. Roste pod starými buky. Ale můžeš ji najít jen za úplňku. Podej mi brýle, prosím. Jakube, dnes je úplněk. Koukni. Je tma jak v pytli. Jakube, musíš taky vidět, co se skrývá za věcmi. Vážně je úplněk. Vyjdeme si spolu ven a najdeme tu bylinku. To nejde. Vévoda nás hlídá. Odsud se živí nikdy nedostaneme. Ale proč taky? Já jsem jen trpaslík. Jen příšerka. Jen malá zrůdička. Jakube, nebuď tak ublížený. Dostaneme se odsud spolu a živí. Jenže jak? Mimi, ty bys přece měla umět létat. Proč tedy nezaletíš tamhle do parku a nedoneseš tu bylinku? Inu, víš, venku je už moc tma. Říkala si přece, že je úplněk. A bez brýlí? No, já nevím. Bez brýlí si mě taky našla. Dělej, Mimi, leď. Ale Jakube, já neumím létat. Co? Možná jsem se jednou zmínila, že jsem letěla, ale vlastně to neumím. Třepetat křídly, to ano, ale létat... To je ovšem skutečně hodně nepříjemná komplikace, Mimi. Víš, já se to nikdy ani neučila. No, to byla naše poslední naděje.
Ale k čemu tedy pak mám svoje křídla? Do toho! Moment! Tak, buky. Tady roste ta bylinka někde pod buky. Tohle ale není buk, Mimi. Musíš doleva! Doleva! No se, co to tady zase provádíš? Proč tohle divadlo? Proč pro boha tolik křičíš? Chceš probudit jeho jasnost? Už spí. No, Věru, jako bys ho už tak dost nerozhněval. Než konečně doděláš tu paštiku, mohl bys vévodu a hraběnku oblažit aspoň dobře propečenou husičkou. A propos, kde jí máš? Zrovna cvičí gymnastiku. Cože? Gymnastiku. Moje husa musí cvičit, aby měla maso ještě lahodnější. A hop. A skok. No. A hop. A skok. Když je to a tak... hop. A skok. Hrozná tma, hrozná. Mimi. Ano? Musíme se snažit být pěkně potichu. A proč? Máš tu bylinku? Ne, nenašla jsem žádné buky ani bylinku, nic, vůbec nic. Možná přece jen není úplněk. Počkej, spustím ti dolů košík. Mimi! Mimi! Vidíš ten strom tamhle? To je přesně on! Mimi, vidíš tam ten obrovitánský buk? Běž tam honem! Určitě tam roste ta bylinka! Kde to je? Tam ne. Myslím, že už ji mám. Ne. Doleva! Vždyť jdu doleva. Jdi doleva! No, tak dobře. Kde je vlastně nalevo? No, Mimi, takhle tu bylinku nenajdeme. Ano! Jakube! Tady! Tady to přece musí být. Tady. Kdo ji našel? Mimi ji našla. Nosáčku! Nosáčku, mám tu bylinku! Haló? Nosáčku, spust dolů ten koš! Mimi? Nastup do koše, Mimi. Mimi už nemůže. Haló? Jo, to je ta bylinka. To je ta bylinka z polívky. Kejchavka. To je ta moje bylinka. Ty jsi to dokázala. Mimi, ty jsi moje hrdinka. Ne tak rychle, nosáčku. Mimi! Mimi! Mimi, kejchavka! Kejchavka! Ta čarovná bylinka! Nosáčku! Ne, Mimi! Mimi! Proměnila jsi mě v normálního člověka. Normálního člověka? Musím to vidět, než tomu uvěřím. Kde mám brýle? Nosáčku, kdyby to žabáci věděli. Mimi, odteď mi říkej už jen Jakub. 10. Vždyť je před 7. Myslím směr, ne čas.
Strážný! To zvládneme. Pojď. Stát! Vojáku? Ven se nesmí. Nařízení vévody. Mám se s touhle husou procházet za svitu měsíce a slunečního světla. Aha. Rozkaz paní. Ale co je v tuhle chvíli důležitější? Nařízení nebo rozkaz? No přece rozkaz. Hraběnčin. Obskok. Kdo vlastně jste? Chudý poslíček. Dobrá. Ale ani muk vévodovi. No vydal, zadržte zloděje. Ta husa patří našemu panu vévodovi. A do kuchyně s ní. Jo, zachránila jsi mě. Huso mého života. Já už ale nechci být husa. Najdeme tvého otce. Rychle! Hrad. Tady je to samý hrad. Jak mám vědět, u kterého hradu leží zrovna moje vesnice? Mimi. Kruci. Jenom teď neřekni, že jsem hloupá husa. Nejsi hloupá husa, jenom občas potřebuješ trochu pomoct. Koukej to odnést. Hele, odnes si tenhle svůj neřád sám. Ale takhle jsme se přece spolu nedohodli. Moment. Ano. Myslím, že my dva se skvěle dohodneme. Vidíš tu někde baňku jako vývěsný štít? Dej mě dolů. Ahoj, tati, už jsem zpátky. Já nechápu. Konečně jsme to dokázali. Viď, Mimi? Je to tak. Její brýle. Já věděl, že se jednoho dne vrátí zpět. Jakže to tehdy bylo? Tedy já nevím. Já to nechápu. No. Ano. Tenhle lektvar. Jste si naprosto jistý, že je to ten pravý? Elixír, mladý muži. Tohle je elixír. Ten elixír. A nepomáhá třeba náhodou taky proti krátkozrakosti? Ne. Moment. Mimi, teď se prosím pěkně soustřeď. Vyzkoušíme tohleto. Pij. Vyzkoušíme? Nejsem přece pokusný králík. Věř svému starému otci a koukej to vypít, ty hloupá huso. No. Moment! Čekáš někoho? A koho? Asi se odstěhovali. Nemůžeme pro vás nic udělat. Manžel už nepracuje.
Jakube, můj milý chlapče, kde jsi byl celou dobu? Otče. Jsem zpět. Chlapče, jak jsi nám vyrostl a zkrásněl. Ty dívčí prsty mě zavedly daleko. Někoho vám představím. Mimi. Nejhezčí, nejmilejší a nejstatečnější A nejchytřejší. a nejchytřejší žena, co znám. A Jakub je nejlepší kuchař na celém světě. Co? Je to ona? Je to přesně ona. No. Nádrahý. Díky. Vezmi si mě, prosím. Ano. Milenino, můj anděli. Na nás. Jak se to jeden náš Jakub všechno naučil? Ano.